to tak, že jsou hodně spokojený, protože konkurence tady byla obrovská. Pro nás první závody po roce neježdění. Další věc, v podstatě úplně nové auto. S autem jsem se projel po cestě 30-40 km, takže minimum. A bylo to všechno pro nás nové. Učil jsem se, jak se to ovládá, na co je tam který knoflík a tak dále. Takže to bylo hodně složité pro mě, ale zvykl jsem si a poslední rychlostní zkoušky dneska byla jenom zábava. Takže jsou hodně spokojený, že jsme autu nic neudělali, že jsme neměli defekt, protože tady se muselo bojovat o každou sekundu a bylo to prostě, bylo to napínavý, strašně krátký závod, sprint, prostě pořád plný plyn, jako co to šlo a když člověk nemá natrénováno, nejezdí, tak jsem si nebyl úplně jistý a brzdil jsem dřív a tak dále, takže musím to zhrnout tak, že pro mě to byla zkušenost a budeme se snažit, aby na dalších závodech to bylo lepší. Tak závod byl náročný, ale spíš pro mě bylo nejhorší se s tím autem žít, protože s tím autem jedu první závod, který prostě je to rozdíl mezi BMW a Hummerem, jdeme tomu, je to jízdní vlastnosti, jiné styly jízdy, zatáčení, ale postupně jsme si zvykali a dá se říct, že je auto velmi dobré, výkon má super, podvozek ještě malinko se doladí a je to špičkový vůz. Navigování nebylo těžké, akurát jsem si musel zvyknout na ten rozhled z toho Hummera, je to úplně jinakší, jako to bylo na X5, jednoducho je tu trošku méně vidno určitě. Nebylo těžké, spíš bych řekl, že bylo velmi nepřesný roadbook, protože se tam na poslední chvíli dělali změny, ale je úplně jedno, já jsem si to musel zase osvěžit všechny informace. Vzpomínal jsem marně na některé značky, když jsem se dobře připravoval týden asi před rally. Ale vůbec šlo o to si vyzkoušet, jestli vůbec dokážeme ještě jet a to jsme, myslím, dokázali. Mm-hmm.